Tak čau, já bych vás chtěl uvítat u mý nový série tutoriálu. A tak bude to hlavně o tom nějaký různý blbostičky, vynálezy a tak dále a tak dále. No nic, tak dáme se do toho. Tak, uděláme si... Bude to s Floodgatama. Musíte mít stažený ten mod. To je vlastně... Takhle to vypadá. Vypadá to jako crafting table. A pomocí tohohle to zapínáte, vypínáte. Tak. Ještě, aby se vyhnul dotazům. Tohle je too many items. A nahrávám frapsem. Tak. A já bych vám vlastně chtěl ukázat, jak si udělat jak si udělat jakoby z Floodgateu propast lávovou, kterou můžete páčku otevřít nebo zavřít. Tak se dáme do práce. Tak napřed si uděláme nějakou. By mohlo stačit. Bude to samozřejmě jen ukázkový, vy si to můžete udělat, jak dlouho chcete. Je jedno, jak to je široký, jo. Tak a sem pak vlastně nalijem lávu. Tak jdem teď konc dolů. Tady už to mám předpřipravený. Do houby. Tady to nemusím mazat. Tak dáme sem ty floodgatey. Jakých tam je? Tak navedeme sem redstone. Tak a tady si nastavíme. Hop, hop. Takhle. Hop. Hop. Takhle. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. A hop, hop. Tak někam si dáme repeater, aby nedošlo si. No, jsem zrovna ne. Sem bychom mohli třeba, aby nedošel signál. Sem dáme páčku. Jak nám to nefunguje. Kde je ta chyba? Aha, tady. Tak.
To by už mělo fungovat. Co pak se děje? Ono to nefunguje takhle asi. Tady to funguje. Není to tím, že je to z boku. Aha. Ono to musí být z boku, tak to jo, potom. Ale nesmí být z boku. Tak to zkusíme ze spodu. To fungovat ze spodu. Taky ne. Tak dobře. I když ten fotek natočíme nahoru. Podíváme se. Jo, takhle to je. A teď? Jak to je teď? Furt. Ach jo. Já už vím, jak to musí být možná. On to musí být. Takhle, že by. No jak ono to bude. Tak to uděláme tak. To uděláme takhle. To už by mělo fungovat. Jo, to už funguje. Tak takhle. Akorát tady. Jde to sem. Zkusíme to. Nejde, on to asi nepustí. Hmm.
Tak dostanem. Kam ho dostanem ten repeater? Kam ho dát? No jeden můžu takhle se. Druhý tam dám taky někam. Tak. Tady si to udělám stejný. Tak a teď by to mělo jít. Jo. Už to funguje. Tak. Teď sem dáme lávu. Tak, jsem se měnil do prčic. Tak vyzkoušíme. Jo, funguje. A teď se to zaschová. A tak, takhle můžete vlastně udělat. Takhle přejdete přes most. Teď tady vlastně není most a teď tady je. No tak já myslím, že to bylo všecko. Tak čus a doufám, že to využijete. Tak čau.